Ahoj, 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 vítám tě u mého videa a dnes vám ukážu, jak se registrujeme, následně přihlásíme a následně zahrajeme hru World of Tanks. Takže jednoduše první věc, co budeme potřebovat, je mozek stránky worldoftanks.eu. A dále vpravo nahoře vytvořit účet nebo create account. Klikneme na to, zadáme e-mail. Zadáme uživatelské jméno, jakékoliv si vybereme. Potom dáme následně velice stížené heslo, které si budeme dobře pamatovat. Pak opíšeme kód, který nám zabraňuje tomu, aby se do té hry dostali různí boti a roboti. A v případě další věci máme dole pozvánkový kód, na který můžeme kliknout, nám vyběhne kolonka, když máte pozvánkový kód do hry World of Tanks, tak ho tam dáte a vyběhne vám třeba 7 dní prémiáků a tak dále a tak dále. Takže až tohle vyplníte, tak dáte hrát zdarma, pak vám vyběhne zpráva, že vám bylo odesláno na váš kontaktní e-mail kód. Na tom e-mailu vám dojde vlastně kód, kde následně budete mít informace ohledně hry a tak dále. Vy na stránkách tady těch zadáte ten kód, co vám přišel do e-mailu, pak se můžete přihlásit levo nahoře, jako to následně teď udělám já. Nadále, až budete přihlášeni, tak můžete kliknout vpravo nahoře na své jméno a na můj profil a zde uvidíte všechny různé informace o vašem profilu. Když se sedete dolů, máte tam tanky, co tam máte, lehké, střední, těžké, stíhače a dělostřelectvo, máte tady vítězství, počet bitev, plus ještě osobní hodnocení po překonání 1000 bitev. Máte tady typ účtu, ohledně prémiový, váš stav kreditů na účtu, volných zkušeností plus zlaťáků. Co se dále týče základních informací, tohle stačí na stránkách. Teď si můžete vždycky klikat na tady ten odkázek na znak World of Tanks a zde dole máte novinky, co každý den přibývají. To jsou měli takhle základní hry. Kdybyste si potřebovali hru stáhnout, byli byste registrovaní, všecko už vyhodnocený, tak tady dole klikněte na hra, stažení hry a tohle si stáhnete. Vlastně nainstalujete všechno možný, všechno potvrdíte a nadále si otevřete launcher World of Tanks a vyběhne vám tohle. Až vám tohle vyběhne,